Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus a vítám vás u svého jubilejního 300. videa, proto na počest tohoto 300. videa Ohňostroje. Přátelé, jsem velmi přemýšlel, co natočím, jakožto tohle kulaté 300. video. Nápadů bylo víc, ale nakonec se to všechno vyřešilo a 300. video bude věnováno události Společenství 2023, které právě dnes začíná v našich městech, říších a impériích. Pojďme se na to podívat. No a jak vidíte, vše je připraveno pro start události. Událost začíná za 2 minuty, já jsem to chtěl skutečně mít zachyceno od samého začátku, takže my si to hnedka vyzkoušíme. Pokud byste se ptali, proč nemám vybranou produkci tady v těch svých jaksi budovách, tak důvod je jednoduchý, protože předpokládám, že si budu plnit hned z počátku nějaké úkoly a třeba tam budou nějaké úkoly na vybrání zásob, takhle 5, 4, 3, 2, 1, 0, událost Společenství začala, přátelé, a my se na to samozřejmě nějakým způsobem podíváme. Tak, tady máme tohleto páže, nebo co, dostanu 100 drahokamů, což je teda zřejmě měna události. Rovnou si tady něco naklikám, tedy abych získal nějak, vynalož 18 bodů výzkumu, to nebude problém. Tak to asi bude trochu problém. Tak se můžu dát, jo, takže tam se můžeme napálit 18 bodů výzkumu, víc tam dávat nebudeme, takže máme taky splněno, beru dalších 100 drahokamů. Dále je tady postav 5 dekorací, aha, tak já to udělám tak, že tady zbourám ty třešně, nebo co to tady mám, třešeň pryč a ještě jedna třešeň pryč. A zase tam teda ty třešně, 5 jich má být, tak je tam zase krásně vysázím. Tadam tada. No. A je to tu. Takže dostanu dalších 100 drahokamů. Polas velmi malou armádu, porazíme velmi malou armádu. Pojď armádo. Jo, tak tam pustíme ještě vrtulník, dáme automatickou bitvu. Armáda je poražená. Fajn. Beru. A co ještě? Získej zboží, kup 5 bodů výzkumu. Ježkovi oči. Tak 5 bodů výzkumu, to neřík, musím teda tyhle ty utratit. Fajn, pak můžu 5 koupit. Tak. A to zboží získám velmi snadno, protože tady mám spoustu. Tady mám spoustu nevybrané produkce. No a je to. A hned mám, přátelé, jsem v 5. úrovni, to znamená, získal jsem letní panství. Tak, tohle necháme na potom, teď se teda společně v rychlosti podíváme, jo, to je vylepšení letního panství. Podíváme se teda tu, na tu vlastní událost. Tak pojď, vlastní události. Tak, postav obchodní středisko s kořením. Jo, tady se totiž vyrábí něco na nějakou hostinu. No, přátelé, klikni, přidej zboží do dílen. Jo, aha. No, takže Den svatého Patrika. Je to tak? Je to tak, Den svatého Patrika. Tady dostávám rovnou letní panství v úrovni 1. Tak to je fajn, že to hnedka tak začalo. Povoz, no jistě, tak ve dní svatého Patrika byla loď, že ano, tady je koňský povoz, krása, nádhera, tak jo, takže co já, tady se to vozí, jasně, tady já zase, a já bych tam potřeboval najmout nějaký ty správce, nebo a co jako, jo, takhle, takže tady si kliknu, a najmi správce a zautomatizuj výrobu, posil výrobu. Jasně, takže najmu správce vozka, jasně, vozka bude vozit povoz, takže asi se to bude hlídat automaticky. Tady taky najmu správce a tady taky najmu správce, ať to maká. Správce hostiny, a to zní hezky, správce hostiny, a tady dostávám body.
10 bodů výzkumu. Takže přátelé, z mého pohledu Den svatého Patrika v letním hávu, a tak jako proč ne, že jo, na druhou stranu, jo, proč ne, čili nic extra novýho není, jen teda nejsem si jistý teďka z hlavy, jestli ve dní svatého Patrika byly i tyhle ty, tahle ta liga, jo, teď fakt nevím. Tak mě opravte, pokud se pletu. No, ještě se teda podíváme společně na ty ceny, úderný tým dík. Vylepšení letního panství, to je teda prémiová budova, to by mě asi zajímalo, co to teda všechno umí, takže já už mám letní panství jakoby do úrovně 2, ho můžu vyhnat. Samozřejmě mě budou zajímat ty nejvyšší varianty, to znamená letní panství v úrovni 9. Čili v té nejvyšší je to teda velikost, kde pak máme velikost toho objektu 4x4, tak to není nějak extra velký, to je fajn. Dává to bonusy pro obranou armádu, obranný bonus pro obranou armádu a útočný bonus pro útočnou armádu, fajn. Dává to body výzkumu, zboží z předchozí éry a nějakou výběrovou sadu, ještě náhodná malý balík výzkumných asi bodů. Tak jako dobrý, no, tak zase neurazí, nějak výrazně nenatchne, když tak mi napište do komentářů, co si o tomhle myslíte vy. Ale tak jako celkem asi fajné si myslím, že to je. No a pak se do toho pustíme, no, tak co jako, co s tím, no, takže tady to můžeme nějak vylepšit, co, vylepšíme asi tu výrobu, že jo. Tak upgradeujeme, co to půjde, aby tady koření teda jelo. Koření už toho víc neuveze. A ještě teda naložíme voskovi, aby s tím zkrátka pracoval. Čili asi se shodneme všichni na tom, že se skutečně jedná o Den svatého Patrika v letním hávu, jak už jsem říkal. Bude to asi velmi podobně probíhat. Pokud jde o tu budovu, čili o to letní panství, asi jako fajn, pak jsou tady samozřejmě ty bonusové budovy, ale ty jsou za jaksi reálné peníze, což jaksi neodsuzuju, jenom to konstatuju. Takže takhle, no, co ještě tohle, čas, jo, to je to zkrácení výrob, to už taky bylo ve dní svatého Patrika, jasný. Ještě trošku upgradeuju ten povoz, ať maká. A možná můžu ho trošku ještě vylepšit, aby toho víc uvezl povoz. A stejně tak můžu asi trošku upgradeovat i tohle, aby správce hostiny víc jaksi pracoval. No tak jo, takže takhle, čili první dojmy z události společenství 2023 zní, je to událost svatého Patrika v letním hávu, už se opakuju po třetí, omlouvám se, už to po čtvrtý říkat nebudu. Standardní prémiová budova, letní panství, fajná, mně se na ní líbí, že dává teda ty obrané a útočné bonusy na té deváté úrovni a že je teda relativně malá, 4x4 bych považoval za za malou budovu. Tak jo, přátelé, tak tohle to bylo takové rychlé video, třísté, tedy na kanálu Lorda Pauluse. Takže moc děkuji, že jste se dívali, budu rád, když doplníte nějaký váš komentář. No a bude to všechno, takže loučí se s vámi Lord Paulus, mějte se pěkně a užijte si to na letním panství.